má dostat. Nejdřív je potřeba použít skenovací zařízení, které převede obraz do holografického projektu. To. Když aktivujete projektor umístěný na těle, vezmete na sebe podobu naskenovaného člověka. Zajde ten skener. Ne, je pořád v oblasti 50. Mohou si vydávat jen za omezený počet chvíli. Včetně omnila a prýmové kabiny. A generál Demo. Ten, kdo se za něj vydával, vyzval prostou stranu. Aktivoval nějakou automatizaci a vyhodil se. Jolka a mě Ingo. Dobře, že to. Mám osobní složky 6, kteří měli na těm zařízením. Ty aktivujete. A co by? Jděte do Washingtonu. Zajdu se. Nechci, mám svoje. Nejáš to se. Bál jsem se, že k nám budou. Kdyby to stále. Vyslechneme je. Byli převedeni na kraje, i tyto kroky, že by jim nevadí. Doktor Brent Langer zemřel před 3 týdny při autografii. Za dalých okolností se projevila nepravděpodobná náhoda. Co přeskočil naznačuje tohle? Že ona je vnímá prsty v atentátu. Neduché do mě.